Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan poslanec KSČM a člen výboru na kontrolu GBIS, pan Zdeněk Ondráček. Pane poslanče, dobré popoledne nebo podvečer. Dobrý podvečer vám i posluchačům. Já jenom na úvod, vážení posluchači, když jsme se s panem poslancem domlouvali před vysíláním, tak mi oznámil, že se tam k ním blíží nějaká veliká bouřka, takže je tady nebezpečí, že by mohl být přerušen buď proud nebo Skype nebo něco takového. Takže kdyby se to, nedej bože, stalo, tak víte, o co se jedná. Je to tak, pane poslanče? Ano, ano, bouří to tady kolem dokola, hory to sice drží, ale když se to odráží, tak většinou potom to tady začíná být velmi děsivé a teď právě začíná pršet. Déšť, na který jsme dlouho čekali, ale přichází to pro nás v nevěrnou dobu. Ano, přesně tak. Takže my nebudeme chodit kolem horké kaše. Vy jste byl zvolen legitimně, už jsme o tom hovořili posledním v našem pořadu, do čela toho výboru na kontrolu GBIS a byly tam ty nechutnosti, tam byla zaplacená demonstrace proti vám, byly tam podle těch lidí, kteří tam byli to pozorovat a potom nám to psali do rádia, tak tam byli lidi, demonstranti, já jim říkám profesionální demonstranti, kteří ani neuměli česky, většinou mluvili anglicky mezi sebou. A tyto lidé jsou zaplaceni pravděpodobně Serešem nebo jeho fondy a jezdí všude po demonstracích, protože byli tam stejní lidé. A minimálně 3 jsme poznali na demonstraci v Bratislavě kvůli tomu Kuciakovi i předtím kvůli vám na tu demonstraci Václaváku. Takže vy jste potom na to zvolení rezignoval, ani se nedivím, a tak má otázka směřuje právě k tomuto výboru. Pracujete v tom výboru a jaké tam jsou vztahy, jak funguje tento výbor? Tak především musím asi poopravit malinko, nejedná se o výbor, ale jedná se o stálou komisi. Aha. V podstatě to je jenom terminologie ustálená v zákonem o jednacím řádu poslanecké sněmovny, takže jedná se o stálou komisi na kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů. Tato inspekce v komisi pracuje řadový člen té komise po zvolení nového předsedy, kterým se stal pan poslanec Jiří Mašek z hnutí ANO. I proti němu byly výhrady a jak vidíte, přestože to je člen hnutí, které vládne, tak nejsou žádné problémy. Tak poté pan předseda ustanovil v rámci z této stálé komise 3, to tak nazval, kterým rozděluje úkoly a on stojí nad námi v podstatě a provádí takovou metodickou a kontrolní činnost. V těch 3 kontrolních skupinách byly ustanoveny 3 vedoucí těch kontrolních skupin, jednou z těch kontrolních skupin jsem pověřen já. Takže pracovní, řekl bych, klima v této stálé komisi je naprosto i přes to... Pracovní klima je, protože ta práce, kterou je tam potřeba udělat a je potřeba říci, že ta komise nepracovala víc než půl roku, protože s koncem předchozí sněmovny už nebyly dokončeny některé věci, které jsou ze zákona povinné se zabývat tak touto komisí a bylo tam asi skoro 70 buď policistů nebo občanů, kteří nejsou spokojeni buď s prací policie nebo inspekce bezpečnostních sborů a na tuto komisi se obrátí, takže pan předseda společně s paní tajemnicí rozdělují úkoly mezi jednotlivé pracovní skupiny a my se vypořádáváme s tím nápadem, kdybych to tak nazval tou policejní terminologií, těmi podáními, které přicházejí a odpovídáme těm jednotlivým stěžovatelům na ta jejich podání. Já vím, že nemůžete hovořit o tom, ale... Samozřejmě na těch věcech hovořit nemůžu, ale jsou to věci... Je třeba říci, že ne každý členů komise
je zrovna znalý práce v bezpečnostních sborech, ať už policie nebo vězeňské služby celní správy, to znamená těch postupů, které prošly bezpečnostních sborů, a je třeba pamatovat, že komise se hlásil a kandidoval jeden poslanec za Piráty, pan poslanec Ferenčík, a když nebyl zvolen a začal pořadový člen, tak vydržel pouze několik, řekněme, týdnů nebo měsíců a z této komise odstoupila na hrotu jiný kolega. Ano, já to znám ne takhle na té vysoké úrovni, ale znám to na té komunální úrovni, i něco podobného to zažíváme. Chtěl jsem se ale zeptat na právě, proto jsem se ptal, když se začali normálně pracovat v této komisi, zjistili jste, že v tom generální inspekci bezpečnostních sborů, že to tam funguje dobře, nebo že tam je lidově řečeno binec? My se zabýváme těmi podáními, které přichází. Řada z nich jsou podání, která vůbec si stěžují na práci Policie České republiky nebo jiného bezpečnostního sboru, a ty stěžovatelé odkázat na to, že mají možnost se právě obrátit na Generální inspekci bezpečnostních sborů. Některé kauzy jsou takzvané živé kauzy, kdy probíhá buď trestní řízení nebo řízení před soudem, a ani do těchto kauz nemůžeme zasahovat, protože to na to komisi nepřísluší. Podle zákona o Generální inspekci bezpečnostních sborů komise provádí kontrolu činnosti Generální inspekce bezpečnostních sborů a pravidelně kontroluje používání operativní techniky, to znamená především odposlechy a jiné prostředky operativní techniky. My jsme na Generální inspekci bezpečnostních sborů byli na jedné kontrole, kdy jsme si namátkově vybrali některé spisy a v nich jsme provedli kontrolu a byl provedený kontrolní závěr, kde jsme zjistili některá drobná nebo středně větší nebo středně menší, abych to nezveličoval, administrativní pochybení. Ale na to, aby jsme mohli říci, jak Generální inspekce bezpečnostních sborů funguje, na to není možný tam přijít a během hodiny dvou něco udělat. To prostě takhle se kontrola dělat nedá. Takže ta kontrola je v podstatě pouze formální ve vztahu tom, že kontrolujeme nebo máme rozhodnutí Generální inspekce bezpečnostních sborů zapostupovala v souladu s jejich vnitřními předpisy, po případě s trestním řádem. Jistě. Do mainstreamových médií unikla zpráva, že se od policie, já teď tím, z kterého odboru, ztratili právě tři ty odposlouchávací zařízení a nikdo neví, kde jsou, nestály zrovna málo peněz a nevíte o tom něco? To úplně nemáte přesnou informaci, nebo respektive velmi špatně, protože ta údajná odposlouchávací zařízení se nestratila orgánům činným v trestním řízení, to znamená Policii České republiky, která s nimi disponuje, ale jedné ze zpravodajských služeb. Aha, takže to jde mimo vás. To je závažnější, že a nejednalo se ani o tři zařízení, ale možná i o větší počet. V současné době na základě těchto informací, které jste vy zmínil, že proběhly médií, jsem inicioval svolání výboru pro bezpečnost. Zde bych asi měl poděkovat i všem kolegům poslancům i paní kolegyni poslankyni, že i v červnovém nebo v červencovém, respektive už srpnovém období jsme se sešli. Byl mimořádný výbor pro bezpečnost, kde jsme se touto problematikou zabývali, kde nám vysvětlení nebo informace podal současný pan ministr vnitra a pověřený ředitel té tajné služby. Vzhledem tomu, že probíhá šetření, bylo jednání výboru přerušeno a ta zpráva, kterou podává ta tajná služba, bude předložena ministru vnitra a premiéru, kteří se s ní seznámí a pak rozhodnou, co dál. Já očekávám, že bude svolána Bezpečnostní rada státu. No je to teda, abych si řekl lidově, je to teda pěkný průšvih, když tajné služby, to je to ještě horší, a tam zašantročili se někde nějaké ty odposloucháce, oni to máš nějaký speciální název, který si já teď nepamatuju,
A já si to nedovedu představit, jak je to možné, že se v bezpečnostních složkách českého státu může dít takováhle věc. Já jsem se vždycky domníval a ptám se, zdali do těchto služeb, to znamená vůbec k bezpečnostním složkám, policie, vězeňská služba, kriminálka, tajné služby, jestli tam jsou prověřované osoby. Já jsem si myslel, že ano, a předpokládal jsem, že tam budou osoby, které se nebudou podílet na takové věci, jako je šlohnout nějaké zařízení a pravděpodobně to prodat nějaké tajné, teda soukromé společnosti, která se živí sledováním lidí, nebo já nevím čím. Zdá se mi to přímo strašlivý, že se to může stát v těchto bezpečnostních složkách. Jak to vidíte vy, pane poslanče? Tak, pane doktore, pokud by se něco takového opravdu stalo, a já nechci předjímat, jestli se to stalo nebo ne, protože i pokud bych tu informaci měl, že se to stalo, tak bych ji stejně nemohl říci, protože by byla minimálně v nějaké... Pokud by se takové jednání potvrdilo, tak určitě to je informace, kterou by se měl zabývat premiér republiky a ministr vnitra jako minister, který je odpovědný za některé ty činnosti nebo dostává informace o činnosti této tajné služby, a určitě by to bylo ve vztahu k otázkám bezpečnosti České republiky velmi znepokojující a pan premiér by z toho měl vyvodit určitě. Jestli ty následky budou i trestně právní, o tom rozhodnou potom orgány činné v trestním řízení a i na tiskové konferenci, která proběhla bezprostředně po ukončení výboru pro bezpečnost 2. srpna jsme prozradili, že se tímto už orgány činné v trestním řízení zabývají jiné úkony trestního řízení. Takže uvidíme, jestli bude potom výsledky toho zveřejněný, a nebo jestli to bude v tom režimu utajení, to nevím, to uvidíme. To přípravné řízení trestní je vždycky ze zákona neveřejné, ale řízení před soudem už potom veřejné je a já věřím tomu, že až přijde ta správná doba, že tu informaci se občané České republiky dozví. Tak to je dobrá zpráva, protože těch informací, které bychom se měli jako občani tohoto státu dovědět, tak nám nějak stále více ubývá, protože když se to někde neproflákne a neprolákne všelijakými cestičkami, tak oficiální nějaká zpráva o tom není. Takže uvidíme, jak se budou chovat k tomu. Další věc, pane poslanče, která mě zajímala, a musím říci, že jsem si vás za to já osobně vážil. Vy jste byl jediný poslanec KSČM, pokud mám dobré informace, který nehlasoval při důvěře vládě Andreje Babiše. Vy jste odešel z hlasovací ze sálu, kdy se hlasovalo. Mohl byste vysvětlit, já bych byste dával tiskovou konferenci, komuniké takové, ale mohl byste o těch důvodech pohovořit, pokud to lze, i našim posluchačům Svobodného rádia? Tak já s panickými kolegy následně na jednání našeho ústředního, nebo respektive výkonného výboru, ústředního výboru, dlouhodobě jsem hovořil i před kolegy poslanci a ten důvod byl v podstatě celkem jednotný. Po té, kdy přišla vláda, Andreje Babiše v lednu tohoto roku žádat o důvěru, tak předložila moje prohlášení. Zabývalý programový prohlášení vlády, ale pouze tou oblastí, která mě je svěřena do nějaké činnosti, to znamená oblastí vnitřní bezpečnost a veřejná správa. To programové prohlášení jsem velmi podrobně přečetl a podrobil jsem ho poměrně značné kritice ve vztahu k obecnosti, věcem, které jsou nerealizovatelné, respektive jsou velmi problematické to brát na lehkou váhu, protože programové prohlášení vlády není cár papíru. To není. Teď jste nám vypadl. Slyšíme se? Tak, pan poslanec nám vypadl. Tak zkusíme, jestli to ještě nebude to. Já napíšu zprávu, že nám pan poslanec vypadl. A
No, není to slyšet. To je přesně toho, čeho jsme se obávali. Tak já tady jenom píšu. Neslyšíme vás. A pan poslanec nám totálně vypadl. Hovor ukončen. No, tak já zavolám znovu. Volám znovu pana poslance. Ne. Tak se nám stalo to, z čeho jsme se obávali. Vypadl nám signál. Asi ta bouřka tam řádí, takže nám to tady... Ne, pan poslanec se mi vůbec neozývá. Takže já to budu zkoušet dál. A je to tak. Je mimo, ještě to zkouším jednou. Takže to zkusíme udělat. Já zavolám po telefonu a zkusíme to po telefonu, jestli bychom to nevzali po telefonu. Vydržte chviličku, já zkusím pana poslance zavolat. Tak už to vytáčím po telefonu. Zapojil jsem ho sem. Ano, ano. Takže vypadlo nám spojení po Skypeu. A už jste zase... Už to tady a už jsme zase zpátky. Už jsme zase zpátky, tak já teda vám volám... Už byl krátký výpadek a bouchlo to tady přímo u baráku, takže krátký výpadek a už to zase běží, tak to zkusme. Tak já vás volám, protože teď jsem to zapnul přes telefon, ale potom Skypeu to zkusíme. Volám vás znova na Skype. Ano, teď vás slyším. Tak já taky, dobrý, tak zaplať pánbu se nám to obnovilo. Takže my jsme skončili o tom, jak jste začal povídat o tom, že v tom... To prohlášení vlády. Tak, v tom prohlášení vlády, ano, to... ano. Takže tady už ta bouřka jede naplno, takže byl krátkodobý výpadek elektřiny, tak uvidíme, zda nám to vydrží. Píše to špatná kvalita, ale snad ta bouřka nám umožní vysílat. Ujde. Takže programové prohlášení z ledna 2018, s kterým první vlády bylo velmi špatné, obecné, bylo v něm řada prohlášení, která byla prostě nerealizovatelná. I prostě kolegové z té bezpečnostní komunity řekli, že prostě takové programové prohlášení ještě neviděli. Mm-hmm. Já jsem ho podrobil značné kritice i ve veřejném prostoru a očekával jsem, že se s tím bude někdo zabývat. Následovalo 1999, kdy první vláda Andreje Babiše nezískala důvěru v poslanecké sněmovně a táhly se týdny a měsíce, kdy Andrej Babiš se pokoušel sestavit novou vládu a přizval k ní Českou stranu sociálně demokratickou. Já jsem na tyto problémy v programovém prohlášení upozorňoval a jednal jsem jak s panem premiérem, tak s ministrem vnitra Metnarem, jednal jsem i s našimi kolegy páni za KSČM. No a když přišlo programové prohlášení, s kterým do poslanecké sněmovny si požádat o důvěru nová vláda, koaliční vláda Andreje Babiše nebo hnutí ANO 2011, a ČSSD, tak v té otázce nebo oblasti vnitřní bezpečnost bylo to programové prohlášení
zcela totožné. Zcela totožné, byla tam jedno jediné písmenko v podstatě, které by se změnilo. Já jsem se svými kolegy, kteří mi napomáhají při mé činnosti poslance a jsou to odborníci na bezpečnost, kteří se mě dotazovali, co teď budeš dělat. Jakým způsobem se k tomu postavíš a zda jsem ochoten změnit svůj názor o 180 stupňů a říct, že teď už je to programové prohlášení tak dobré, že jsem ochoten tu vládu podpořit a budu hlasovat pro její důvěru. Já jsem to programové prohlášení je špatně, že s tím mám vnitřní osobní problém, ale hlavně odborný problém a že prostě nebudu moc tu ruku zvednout právě pro tuto otázku v této oblasti. To jsem zmínil opakovaně, jak před svými stranickými kolegy, tak vědělo o tom i většina kolegů z Hnutí ANO, kteří se se mnou pohybují v bezpečnostní problematice a zároveň jsem řekl, že nechci být ten, kdo, na kom by měla ta vláda. Koaliční vláda Hnutí ANO a ČSSD s podporou KSČM má 108 hlasů. Věděli jsme, že bude chybět pan poslanec Jiří Mašek, který byl dlouhodobě v zahraničí, což by znamenalo 107 hlasů. Den předtím jsme se dozvěděli, nebo ráno jsme se dozvěděli, nepřijde pan Chovanec, ale tím, že nepřišel, tak zase snížil kvórum. Já jsem se neodhlašoval, tak se říká v blocích, ale nebyl jsem přítomen, čímž jsem nehlasoval a snížil jsem také kvórum o další jeden hlas. Hlídal jsem si, jak budou hlasovat poslanci Hnutí ANO, kteří jsou takzvaně problematičtí a nebylo zřejmé, jestli tu vládu, koaliční vládu Hnutí ANO a ČSSD podpoří, kterou toleruje KSČM a když bylo zřejmé, třeba abych svůj hlas dával a tím jsem dal jasně najevo, že otázky vnitřní bezpečnosti a veřejné správy mi jsou důležitější než moje vlastní ego a otočka o 180 stupňů. Očekávám, že s novým ministrem vnitra, jedno si to bude pan Hamáček nebo někdo jiný, budeme tyto otázky diskutovat a chtěl bych říci, že uplynulo už 9 měsíců, skoro 9 měsíců. Bezpečnosti se velmi málo děje. Máme před sebou mnoho úkolů a mnoho práce a bylo by potřeba, aby ministerstvo vnitra začalo pracovat. Já jsem čekal, že hned po volbách v říjnu loňského roku, takže se i ta vláda, která nebyla odsouhlasená, ale vládla de facto, takže pan premiér a pan ministr vnitra tehdejší, pan Metnar, že zruší tu skandální odbor, jak říkáme, Ministerstvo pravdy a lásky, který vede paní Romancovová a pan Janda, která má šmírovat všechny servery a weby a třeba i nás, kteří zrovna neoplýváme nadšením ze směřování této vlády a tohoto státu a nestalo se nic. Nemyslíte si, pane poslanče, že v rámci toho, že se dává nebo hází klacky pod nohy těm lidem a těm webům a těm stránkám a serverům, které zrovna neoplývají radostí ze způsobu vládnutí současnosti, tak že to je porušování článku ústavy, kdy tam je uvedeno, že jakákoliv cenzura je nepřípustná. A přitom máme spoustu provládních serverů, které vám tak cenzurují diskuzi, že stačí, abyste napsal obavy, aby se nestal z Evropy chalífát a už se to tam neobjeví. Tak jak se na to díváte vy, na toto, na tento odbor vůbec na ministerstvu vnitra? Ona cenzura tady běží už několik let. Já vím. Asi zjistíte, že a jsem jedním z těch lidí, kteří třeba na sociální síti Facebook byli mnohokrát blokováni,
ze začátku na pár dní, teď už to jsou měsíční záležitosti, že se vyjadřujeme k něčemu. Určitá skupina osob vnímá jinak, než vnímáme my. Prostě nepřipustí cizí názor. Oni jsou velmi organizovaní, mají desítky a desítky lidí, kteří nahlašují takzvané porušení zásad komunity a dochází blokaci. Vy se nemáte jakým způsobem tomu bránit, protože postupujete jako jednotlivec a fungujete. Ten celý odbor je velmi kritizován. Pokud má kdokoliv pocit, že je porušována Ústava České republiky, můžeme se obrátit na Ústavní soud České republiky, který by v této věci rozhodl. Já samozřejmě pro určitou cenzuru nebo autocenzuru sociálních sítí jsem zejména z toho ohledu, že tam jsou páchána i trestná činnost, ať to je nabádání k trestné činnosti, podněcování, ale jsou i trestné činy, které souvisí třeba se šířením dětské pornografie a jinými věci. To znamená, tam určitě ty složky orgánů činných trestních řízení, teda zejména policie, pracovat musí a musí pracovat v tom virtuálním prostředí a vyhledávat ty osoby, které páchají tuto virtuální trestnou činnost. Něco jiného, pokud někdo je nějakým způsobem buď trestán, anebo mu je ubíráno právo vyjádřit se charakteru, ale to je celková poblázněná doba Evropské unie, kdy i policisté se potýkají s tím, že už třeba do pátrání nemohou napsat, že osoba, po které se vylašuje pátrání, je cikán, teda dnes Rom, a musí napsat, že to je osoba jižanského typu a jiné bláboly, které popisují tu osobu. Kdyby mohli přímo napsat, že ta osoba vypadá jaký a má určitou podobu k nějakému etniku, tak by to pátrání bylo cílené a bylo by smysl. Protože pokud popisujeme někoho tak, že nejsme schopni ani říci, jaké etnikum to je, tak je něco špatně. Ale to je problém celé Evropské unie a Česká republika je součástí tohoto svazku a já věřím tomu, že ty hliněné nohy, které Evropská unie má, už dlouho nevydrží a celý ten... Ne v tom směru, jako je volný pohyb osob a zboží a spolupráce mezi jednotlivými národy Evropy, to samozřejmě bych nerad, aby vznikla nová válka, ale ty nesmysly, které šíří Evropská unie ve formě multikulturalismu a jiné zastírání rozdílu mezi národy a národnostmi a jiné bláboli a nesmysly, prostě vadí nejen mě, ale jak je stále často vadit větší části obyčejných občanů Evropy a teď nechci říct především Polsko, Maďarsko, ale už dneska to vidíte i Itálie a další státy. Další státy, ano. Samozřejmě tam je o to, že pokud dojde k určitému zahnědnutí a chytnou se toho politické subjekty nebo nově vznikající subjekty, které budou poukazovat právě na rasovou a třídní nenávist, se může zase nějakým způsobem fašizovat, což by nebylo dobré. Takže ono, ať je to ultralevé nebo ultrapravé, je vždycky špatně. Člověk by měl používat selský rozum na obyčejný život a pak by se nám žilo asi velmi dobře. Evropská unie jako projekt byl velmi dobrý, ale to, co z něho udělali nikým nevolení úředníci a někteří volení europoslanci, je prostě špatně. Já s vámi naprosto souhlasím. Já jsem říkal už několikrát tady na Vlnách Svobodného rádia, že Evropská unie se zvrtla a fašizuje se, protože GDPR například, to jsou prvky, které používali nacisti, když se dostávali k moci. Něco podobného, protože tam taky nesměli ostatní strany před oficiálním zákazem, tak nesměli se nějak v tisku vyjadřovat, protože tenkrát nebyly elektronika, že ho v tisku vyjadřovat, bylo jim to bráněno. A podívejte se, kam to až došlo, že dneska díky tomuhle už je fakticky k
kde kdokoliv, kdo by udělal nějaké video, nějakou fotografii, zveřejnil to z nějakého trestního činu nebo z jakéhokoliv důvodu, tak by mohl dostat v podstatě naprosto likvidační pokutu, protože by neměl souhlas všech osob, které na tom snímku jsou. A to si myslím, pane poslanče, že to je něco naprosto neuvěřitelného a fašizující prvek jako hrom. To máte absolutní pravdu. Prostě nesmysly, které se šíří z Evropské unie, počínalo to žárovkama a končí jára a můžeme mluvit i o samozřejmě nesmyslné inkluzi, tak to jsou prostě prvky, které obyčejného občana velmi trápí a dokonce bych řekl, že i dokážou rozduřit a běžný občan prostě se s tímto nestotožní a pokud mu někdo nabídne rychlé a jednoduché řešení a to právě často bývají právě ultrapravicové subjekty a subjekty, tak potom dochází k tomu, že se přikloní k těmto věcem a ať ta anarchie a nebo i fašizující prvky pravicové extremismu jsou prostě špatně. Teďka by měla být v sobotu v Praze zase ten duhovej průvod Prague Pride. Uvedu příměr. Já jsem nedávno, je to asi tak 3 neděle, četl v nějakých zprávách, že u nás v Česku se nějaký mladý pár v parku oddával sexuálním hrátkám a byli policii zatčeni a budou stíháni pravděpodobně jenom za přestupek, za výtržnictví nebo rušení veřejného pořádku a tak dál. Ale podívejme se, co se děje na tomto průvodu Prague Pride. Tam nikoho netrestají. Jak se na to díváte? Já jsem z toho vždycky zhrozen, už jenom z toho, že tam je 40 tisíc lidí. Tak ono, těch 40 tisíc lidí nejsou všechno osoby, které přiznávají homosexualitu nebo lesbický vztah. Ano, a to je to horší. Který tam prostě přicházejí, aby se... Dnes oni si říkají liberální neomarxisté, nebo jakým takovým způsobem. Já to prostě považuji za svým způsobem za zvrácenost. Nemám nic proti tomu, když někdo se takto narodil, po případě žije s někým ve vztahu, ale proč to má dávat na obdiv? Jestliže dneska dáváme na obdiv homosexualitu, po případě jiné odchylky, může nastat doba, kdy budeme, pokud máme pohlavní styk se zvířetem, po případě s mrtvolou a další věci. A já si myslím, že tyto věci prostě mají zůstat za zdmi svých domovů a ti lidé, pokud tak žijí, tak mají žít a nemají to dávat na obdiv. Vy jste bývalý policista, znáte zákony. Co říkáte tomu, že propagátoři Prague Pride a podobných skupin homosexuálních a dalších, tak dokonce tvrdí, že jestliže se zlegalizovala homosexualita, tak by se, protože za to ti lidé nemohou a pokud by se to zakazovalo, to by to je diskriminace, tak by se měla povolit pedofilie, protože ti lidé, ti pedofilové za to taky nemohou. A pokud by to nebylo vynucené násilím, tak by to nemělo být trestné. Toto jsem dokonce četl i názory, že by se o tom začalo uvažovat. A představte si, že ve Švédsku se tím dokonce zabývala vláda. Zdali by se pedofilie neměla výjmout z oblasti trestných činů. Tak co na toto říkáte, že se v té Evropě taky děje? A dokonce i u nás jsem to četl, tady ty návrhy takové, ne zákona přímo, ale na těch různých webech. Pokud vnímáte, tak homosexuálové a gejové a lesbičky, když si říkali, že jim pouze stačí, aby jim bylo umožněno žít v partnerském svazku a že už nebudou mít další požadavky. Chtěli toleranci. Dneska už nežádají o tolerance, dneska žádají o respekt a samozřejmě přichází s dalšími a s dalšími požadavky, jedním z těch požadavků, který jste zmínil. Je samozřejmě na té většinové společnosti,
i zákonodárcích, zda chtějí učinit další ústupek a učinit a popřípadě diskutovat o tom, jestli pohlavní styk s osobou mladší 15 let nebo i osobou ještě mladšího věku je přijatelný z pohledu českého práva nebo není. Asi víme, že jsou dnes osoby, které první pohlavní styk před 15. rokem věku mají, a pokud se to nedostane na veřejnosti, není nějakým způsobem trestáno. Otázka je, kde by měl začínat to období dozrávání a možnosti mít první pohlavní styk. Ale to musí rozhodnout v podstatě sice zákonodárce, ale na základě podnětu minimálně lékařů nebo někoho dalších. Protože sice ten člověk dozrává fyzicky k tomu, aby mohl mít pohlavní styk, po případě rodit děti nebo plodit děti, třeba dříve než před věku, ale jestli také dozrává mentálně. A ta hranice by měla být někým určená, potom by měla být zůstat dál v zákoně a být nepřekročitelná. Jestli to bude 15. rok věku, anebo bude snížena ta hranice na 14. rok věku, tak jako se třeba mluví o snížení věkové hranice trestní odpovědnosti u mladistvého z 15 na 14, popřípadě u některých vybraných zvlášť závažných trestních zločinů, u třeba i na 12 roků věku, například vražda, kdy ten člověk je schopný nebezpečnost, nebo chce tady škodlivost toho daného jednání, tak jsou to věci, o kterých můžeme diskutovat, ale zcela něco jiného je potom mít pohlavní styk se zvířetem, s mrtvolou a s jinými, z jiné odchylky, které jsou, ale celý ten problém je o tom, že ta komunita gay a lesbiček přichází s dalšími a s dalšími požadavky a ta takzvaná tím ustupuje a dává další a další práva. Já jsem sice ateista, ale kdyby Pán Bůh to chtěl, aby mohli mít dva muži, popřípadě dvě ženy děti, tak to tak prostě zařídil. Jestliže to tak nezařídil, pokud bychom věřili ve stvořitele a tvrdíme, že k početí jakéhokoliv druhu, až na některé výjimky, je potřeba samčí a samičí osoba nebo tvor, to tak prostě v příroda založila, pokud by to příroda chtěla jinak, asi by to bylo jinak. Takže v současné době se velmi hovoří o tom, jestli budou moc gejové a lesbičky uzavírat standardní manželství, tak jako to má, jako je to mezi mužem a ženou, anebo zůstane registrované partnerství. A oni se odvolávají na to, že mají děti a stejnou otcovskou nebo mateřskou lásku k těm dětem, ale v podstatě jim to právo nikdo neubírá. Oni mají možnost podle současného registrovaného partnerství to dítě vychovávat. Oni si prostě snaží teď vymoct něco dalšího a chtějí, aby zákon, občanský zákoník byl změněn, že sňatek není snoubenci muž a žena, ale dvě osoby, dva lidé. Ono to je naprosto stejný scénář, jakou jsme tady zažili například před Mnichovem, že henlahinovci měli od Hitlera přímo doslova stupňovat požadavky, které se nedají splnit. A když se splní, tak další a další, aby se zavedl chaos. Takže to je tady, mi to připadá úplně stejný. A co říkáte, pane poslanče, tomu, že třeba v Německu jsou podobné zákony, co se týče pedofilie, jako u nás, ale přitom jsou už popsány případy, kdy muslimský migrant měl 4 ženy, teď si chtěl vzít další, bylo jí 9 let a samozřejmě z těch 4 žen měly ty 3 dívky ve 12 a v jednom případě ve 12 a v druhém ve 13 dítě. To znamená, že tam bylo jasně naplněná skutková podstata trestného činu podle německých zákonů, bylo to na německých novinách, toho bylo plno, ale německé soudy tohoto člověka, tohoto muslima, neodsoudili, protože prý musí hrát v potaz jiné kulturní zvyklosti této entity. No tak mi řekněte, kde to jsme, pane poslanče. Buď právo platí pro všechny,
A nebo to je cochcárna, zavánějící anarchií, a pak se to zvrhne v něco, co ani nechci tady vyslovit, ale čeká se to, a to je v občanské války po té Evropě. No, kde jsme by se dalo, nebo kde jsme a kam směřujeme, pokud by toto mělo být normou, posílat po 22. hodině, takže to musíme najít nějaký jiný výraz pro to, aby jsme to mohli popsat. Samozřejmě je to zvrácenost, je to nesmysl, protože právo musí platit po každého bez rozdílu vyznání a víry. Protože pokud si pamatuju, i Německo je sekulární stát. Ano, zatím. A prostě to, že někdo v něco věří, ať je to prorok Mohamed, nebo ať je to klasický Ježíš, po případě Bůh, tak to není rozhodující. Prostě jestliže Německo má v ústavě napsáno, že je sekulární stát, tak právo musí platit pro každého. A pokud soudy tak to rozhodují soudy špatně a je na občanech Německé republiky, aby si udělali ve své zemi pořádek. Pokud by taková situace nastala v Čechách, a já chci pevně věřit, že taková situace nikdy nastane, tak by to byl ten chaos a všechno by to spělo k tomu, co říkáte. A já věřím tomu, bohužel jsem o tom stále více přesvědčen, že v některých zemích západní Evropy to jinak než říkáme občanskou válkou, ale ne celonárodní, ale říkáme nějakými lokálními způsoby, prostě jinak se to, jinak to dopadnu bohužel už nemůže. Já se taky toho bojím. Teď bych se vrátil na další téma. KSČM dlouhodobě kritizuje naše zahraniční mise našich vojáků. Teď se potvrdila slova představitelů KSČM, kteří říkali, že tam nejzde bojují za náš stát, za náš národ, za naši vlast, ale že tam bojují za cizí zájmy. Teď v Afghánistánu byli zabiti 3 mladí mužové, 3 vojáci. Byli to profesionální vojáci, kteří za tu službu berou pěkné peníze. To znamená, že nechápu, proč se tak čílí, když je někteří lidé nazývají žoldnéři. Já to říkám, také nepoužívám slovo žoldáci, pejorativně, ale žoldnéři. Tak jak to vidíte vy jako člen KSČM, který si jako jednu z priorit pod důvěry vládě Andreje Babiše dalo nezvyšování počtu těch vojáků do těch zahraničních misí. Jak se díváte na to, co se teď stalo v tom Afghánistánu? Tak především je teď úplně nevhodné období o této věci hovořit, protože ta tragická událost, která se stala, tak určitě zmítá nejenom těmi 3 rodinami, ale tím okolím těch rodin a takové to ty tělesné ostatky všech třech usmrcených vojáků přicestovali dneska do České republiky a je to takové tančení na tom hrobě. Já úplně nejsem toho příznivcem. Já si myslím, že bychom měli počkat, až skončí smuteční obřady, až pomine ten, a on nepomine nikdy ten silný stesk a to, co se prostě stalo v těch rodinách, protože je opravdu velmi smutné, pokud rodiče přežívají své vlastní děti, kteří umírají v cizích zájmech někde za hranicemi tisíce kilometrů od našich domovů. Takže já úplně nechtěl bych teď jít tu vášeň a tančit na hrobě těchto 3 mužů. Já jsem řekl, že to je velmi tragická a pro mě velmi zbytečná smrt 3 mladých mužů a prostě myslím si, že zájmy České republiky se dají, nebo se spíš mají hájit a bránit na území České republiky, po případě v rámci mezinárodního společenství, v němž jsme, to znamená v rámci evropského prostoru, kde je potřeba ochránit hranice evropského společenství před právě nájezdy nelegálních migrantů a tam bych si měl představit naši úlohu naší armády podstatně lépe než tisíce kilometrů daleko v Afghánistánu, kde válka probíhá už 17. rokem a jak bylo nedávno zmíněno v médiích, ta situace bezpečnostní se v Afghánistánu stále více zhoršuje a někde jsem četl, že 70% území je pod ne úplnou kontrolou, ale pod nějakou částečnou kontrolou
Talibanu, to znamená víc než, nebo dvě, víc než dvě třetiny území jsou pod kontrolou toho uskupení, proti kterému tam ta koalice vedená Spojenými státy americkými, v němž v té koalici slouží čeští vojáci, už 17 let bojuje. 17 let je velmi dlouho na to, aby válka měla nějaké výsledky. A když porovnám dvě strany, které proti sobě bojují nebo bojovaly, velmi moderně vyzbrojené Spojené státy americké a válečné uskupení NATO a proti tomu hnutí Taliban, které, pokud vím, nemá ani jedno letadlo a používá maximálně zbraně, které mu dodali právě Spojené státy americké v minulosti, tak je s podivem, že ta válka se za 17 let nikam neposunula, či spíše naopak, že ten konflikt je v tom stádiu, který je, a že Taliban nabírá stále větší sílu. A já bych nechtěl zde spekulovat, jestli, jak jsou naši vojáci v Afghánistánu vnímáni, jestli jako ti, kdo tam konají dobro, anebo zda jsou místními občany považovány za okupanty jejich vlastní země po dobu 17 let. Takže já bych toto téma asi moc nejcnil, protože teď je období smutku nad třemi zbytečně zmařenými životy našich třech mužů, kteří ať dobrovolně nebo dobrovolně šli do zahraničí sloužit a položili tam své životy. Mně jenom na celé té události a tomu všem, co se teď kolem toho děje, nechci říct pobavilo, to je velmi špatné slovo, ale zaujalo to, jak se mnozí politici k tomu vyjadřují, jak všichni se zviditelňují, jak mluvíme o hrdinství našich vojáků. Já bych chtěl připomenout, že od roku 1993, kdy vznikla Policie České republiky, zemřelo při výkonu služby už více než 110 nebo 100, skoro 120 policistů. Mohli bychom mluvit o hasičích, kteří dennodenně nasazují životy pro ochranu našeho civilního obyvatelstva zde v České republice, a to jsou pro mě ti správní hrdinové, kteří by si zasloužili naši úctu, pokud přijdou o život, a i takové tragické události se u nás dějí, a pokud se něco takového stane, tak neslyšíme média, že by se předháněli v tom, jak o takovém hasiči, po případě policistovi nebo jiném příslušníkovi bezpečnostního sboru hovoří. Takže já velmi lituji toho, co se stalo, velmi soucítím s rodinami pozůstalých vojáků, ale dál už bych to radši nekomentoval. Já to ale řeknu za vás tedy, protože já už jsem tady jednou říkal přesně to, co jste říkal, pane poslančevi. Ano, já jsem zažil, když byly v roce 2002 povodně, tak jsem jezdil po reportážích do novin s foťákem, dělal jsem reportáže a byl jsem u toho, když jeden 35-letý hasič se snažil zachránit starší paní na poslední chvíli z toho zatopeného domu, a bohužel ten silný proud oba dva unesl a oba dva zemřeli. A ten hasič byl vyznamenán in memoriam a já jsem o něm psal jako o hrdinovi. Takhle já cítím, přesně takhle já cítím hrdiny. To samé ti policisté, kteří zemřeli při boji proti organizovanému zločinu nebo proti gangům nějakým, mafiím, tak ty také zemřeli za náš národ v podstatě, za naše občany, aby tady bylo bezpečno. Konec konců jsme šestou nejbezpečnější zemí světa zatím. Ale ani já nepovažuju, je mi velice líto mladých životů, je mi velice líto rodin, dětí, ale v žádném případě to nejsou národní hrdinové. Jsou to jenom lidé, kteří zemřeli při výkonu svého povolání tak, jako třeba zemře řidič kamionu. Dnes nedávno se zabil jeden řidič kamionu, ten taky není hrdina, protože taky zemřel při výkonu povolání, a já se domnívám, že ta hysterie tady je opravdu, řekl bych, není na místě, protože já jsem za to, abychom tyto zahraniční mise zrušili,
a radši ty vojáky použili na obranu hranic, jak jste říkal. Konec konců, když to Bavorsko už ty hraniční, ty pohraniční kontroly a hlídají hranice naše, protože tam chodí přes nás migranti, udělali. Ale z Německa k nám chodí migranti úplně běžně a my tam nemáme nikoho. Tak nemyslíte si, pane poslanče, že by bylo lepší stáhnout naše zahraniční mise a poslat ty vojáky na hranice, aby hlídali? To samozřejmě dlouhodobě říkám, že to tak je, a o tom hrdinství, kdo jak umírá, a o tom jsme hovořili. Dneska je třeba i ten paradox, že pokud nám zemře policista nebo hasič při výkonu služby, tak my ho nemůžeme ani in memoriam povýšit, protože současný zákon o služebním poměru příslušníků bezpečnostních sborů na nic takového nemyslí. Takže i to hrdinství, a vzpomeňme, myslím, že v loňském roce, kdy zemřel ten policista na jihu Čech, kdy byl bodnut, ano, pamatuju, kdy by měl balistickou ochranu, že mohl přežít, byl to shodou okolností syn hasiče, tak to v každém případě je hrdina, který by si zasloužil, nebo si zaslouží, ne že by si zasloužil, on zaslouží, si zaslouží naši úctu, protože ten položil život za naše životy, za život a zdraví našich spoluobčanů. Ale nebudeme dál hovořit o těch vojácích. Ano, samozřejmě, pokud bychom mluvili o kontrolách na hraničních přechodech, on současný pan ministr vnitra, ale i pan premiér o tom hovořil, že Česká republika, že policisté jsou připraveni a vojáci k ochraně státních hranic. Víte, on to je absolutní nesmysl. Je to prostě jenom hovoření o tom, aby občan možná měl, no vidíte, zase na to je něco houká, jenom občan, aby měl nějaký pocit důvěry nebo pocit nějakého bezpečná, ale ono to tak opravdu není, protože když jenom vezmete logiku věci a klasická čísla, která jsou lehce dohledatelná, tak si můžeme říct, že Československá republika před rokem 89 střežila hranice a řekněme od Bratislavy někam k Chebu, což bylo nějakých, řekněme, zaokrouhleno 850 kilometrů. Na tomto úseku pracovalo nebo dohlíželo kolem 40-50 tisíc pohraničníků, vojáků pohraniční stráže, a samozřejmě byly tam prostředky technické ochrany, to znamená to zadrátování. Zadrátování je pryč, z těch 800, nebo z té hranice československé nám ubyl prostor mezi Bratislavou a Břeclaví, což je pár kilometrů, ale přibyl celý prostor, kdyby jsme zůstali mezi Rakouskem a Německem od Chebu až nahoru k Zaděčín, k tomu výběžku. Ten prostor dneska čítá nějakých 1250, možná i víc kilometrů, a na ochranu, kdyby jsme chtěli použít na ochranu této hranice na 1280 nebo 1200, něco přes 1200 kilometrů, máme něco přes 600 příslušníků cizinecké policie. 600 příslušníků cizinecké policie. Někteří z nich jsou i samozřejmě ti, kteří pracují na těch, teď nechci říct, abych neřekl přesně špatné číslo, myslím na 4 nebo 5 mezinárodních letištích, které máme, a pak pracují na jednotlivých krajích. To znamená, i kdyby jsme nasadili celou armádu, která čítá 20 tisíc lidí, včetně všech těch lidí, kteří sedí na genštábu a dále. To znamená, pokud bychom nasadili všichni tyto příslušníky a celou policii České republiky, tak nejsme schopni provést ochranu státních hranic, pokud bychom nepoužili technické prostředky. Takže o jediné, o čem se hovoří, je, že policie České republiky ve spolupráci s armádou České republiky je schopna na určitou dobu znovu zavést kontroly na vybraných hraničních přechodech. Ano, na vybraných. Hraniční přechody jsou silniční a železniční a vybraný, to znamená ne všechny. Plán počítá s tím, že některé by se uzavřely technickým prostředkem, postaví se tam auto, dá se tam zátaras, aby bylo neprůjezdné, a na některý by se prováděly kontroly. Samozřejmě pokud by někdo šel jako pěší, ten zátaras obejde a postupuje dál do území České republiky. Jenom hlupák si může myslet, že pokud by přišla nějaká vlna, která jde pochodující ať balkánskou nebo jinou trasou, v řádech desítek, stovek či tisíců lidí, že by šla po silnici a popřípadě by tam stál nějaký technický zátaras, že by ho neuměla obejít. To znamená, policie České republiky i armáda není schopná za současného početního a jiného technického stavu zabezpečit ochranu státních hranic České republiky. A nebude to schopná po dobu nejméně několika dalších desítek let.
Ano, protože jakmile jsme zrušili povinnou vojenskou službu, zrušili jsme ty zadrátované hranice, no tak jsme se dobrovolně, a bylo to také řečeno, dobrovolně jsme se dali do ochrany NATO. A tehdejší politici, já si pamatuju na pana Vondru, jak tam vykřikoval v televizi, na co nám bude drahá armáda, když jsme ve spolku NATO, takže nás ochrání NATO. Potom se zase dělají takové voloviny, že NATO tady má Eurofightery a letadla špičková, ale my jsme si museli pronajmout ty Gripeny, který když chtějí vylítnout a chtějí se otočit, tak musí žádat Slovensko nebo Polsko, že musí přelétnout, aby se vůbec mohli otočit, jak se mají stát. Nezdá se vám to, pane poslanče, že se tady dělá takové v té, co se týče bezpečnostní vojenské doktríně, že se dělá jedna větší bota než druhá? Tak to víme asi oba, ví to každý, kdo se problematikou jak bezpečnosti nebo obrany schopností České republiky zabývá. I třeba to navyšování rozpočtu pro armádu České republiky z toho 1,1%, kterou v současné době armáda dostává na požadované 2%, by znamenalo takový enormní nárůst, že by v podstatě každému vojákovi, který je bojeschopný, teď bojovníci, kteří jsou cvičení a těch je cirka 4,5 tisíce, tak bychom mohli v podstatě koupit každému svůj vlastní tank. Ale to, ta armáda to není schopná, ministerstvo obrany to není schopno ani utratit. Takže i pokud došlo k navýšení rozpočtu ministerstva obrany o miliardy korun, tak předchozí minister obrany ty peníze v podstatě vracel zpátky do státního rozpočtu, protože nebyl schopen ty peníze utratit. A nebudu ani mluvit o předraženosti některých vojenských zakázek. Ona na některé paradoxy nebo na některé problémy ukázala bývalá paní ministrně Karla Šlechtová, která už teda taky na to ministerstvo obrany není. Takže kam se bude obrana ubírat dál, je otázka nejbližších let, jestli prostě ustoupíme, ale pan premiér Babiš říkal, že jsme připraveni vynakládat větší prostředky na obranu, obrany schopnost a plnit si některé závazky, které plynou z našeho členství v NATO. Otázka je, jak dlouho na to vydrží, protože Česká republika rozhodně není úplně na chvostu v tom plnění si toho 2% závazku. Z těch členských států Evropské unie, které jsou zároveň členy NATO, si tuto povinnost plní pouze 5 států, pokud si to dobře pamatuji. Ani Spolková republika Německo neplní, a pokud by Spolková republika Německo měla začít plnit, tak by měla velmi velké problémy, protože ty peníze, které by do té armády, do Bundeswehru musela nalít, by prostě chyběly v tom sociálním programu, který teď potřebuje živit ty desítky tisíc uprchlíků, které si paní Merklová do Německa pozvala. Tak. Nejhůř na tom je, myslím, Španělsko a další státy. Takže celé to Vondrovo vykřikování, že zde máme na to, a že na to nás ochrání, teď po 10-15 letech se ukazuje, jaký to byl krásný blábol. Na to nás srazilo na kolena Česká republika, ale oni ostatní členské státy Evropské unie v podstatě nejsou schopni zabezpečit svoji vlastní ochranu a dominantní člen NATO nebo dominantní Spojené státy americké prostřednictvím svého prezidenta uplatňují pouze to, co pan prezident Trump řekl, Amerika na prvním místě. Přišli teď s 2%, ale je to 14 dní zpátky, kdy byl pan Donald Trump zase v Evropě na summitu NATO a už řekl, že chce 4% do obrany. A teď všichni víme, co ty 4% znamenají. To není o tom, že bychom koupili vojákům lepší boty a že bychom jim koupili lepší uniformy a další. To jsou nákupy zbraní a víme, kde se ty zbraně budou nakupovat. Zbraně se budou nakupovat ve Spojených státech amerických a samozřejmě každá zbraň je určena k tomu, aby zabíjela. Pokud samozřejmě nedojde k válečnému konfliktu, tak musí být za nějaký čas, řekněme, zlikvidována nějakým způsobem a všechno stojí peníze. Když vezmete jedna střela s plochou dráhou letu stojí 1,5 milionu dolarů podle
podle nějakých sociálních informací na sociálních sítích. A když vezmete, že americké lodě vypálily na Sýrii víc než 100 raket a znásobíte si to 1,5 milionu dolarů, tak si to přepočtěte, co to je za ohromný peníze, které armáda spolíká. Pane poslanče, dáme si teď 4 hodinky přestávku, abyste si mohl odpočinout. A vy, vážení posluchači, panu poslanci Ondráčkovi, budete moci po přestávce ve 4.9 volat na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756 a nebo psát SMSky. Pane poslanče, my si teď dáme do 4.9 přestávku a potom se... Ano, jsme domluvený, tak zatím naslyšenou. Naslyšenou. Máme po přestávce, já volám pana poslance Ondráčka, slyšíme se? A pan Ondráček nám vypadl, tak já musím volat znova. Tak voláme. Halo, halo, slyšíme se? No. Slyšíme se? No, slyšíme se. Tak, já se vás trochu zesilím. Dobře. Tak ještě jednou dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer vám posluchačům. Než dáme prostor posluchačům, já zapínám telefon, tak ještě jedna otázka, kterou mi posílali lidi, přečetli si náš program na našich stránkách a posílali mi mailech. Ta otázka v podstatě se opakovala. Jak je možné, že KSČM, která od svého vzniku bojovala proti kapitalismu, proti vykořisťování člověka člověkem, podpoří vládu miliardáře a oligarchy Andreje Babiše? Mnoho posluchačům, a to i členům KSČM, je to nepochopitelné. Mohl byste vysvětlit, jak je to možné, že KSČM najednou dá důvěru vládě oligarchy? To vysvětlení je celkem jednoduché. Politika je umění možného a vždy je o kompromisech. A ty kompromisy musí dělat každý, kdo v té politice je, protože prosadit nebo prosazovat pouze svůj volební program může pouze absolutní vítěz voleb, který by získal nad 50% hlasů a mohl by vládnout sám. Pokud vzniká jakákoliv platforma koaliční, a jedno si to je otevřená koaliční spolupráce jako mezi hnutím ANO a ČSSD, anebo i s určitou podporou jiného politického subjektu, v tomto případě KSČM, tak musí přijít ze všech stran, které jsou na tomto zúčastněny, nějaký ústupek. KSČM se rozhodovala, jestli zůstat dál opoziční stranou, tedy ze opoziční stranou, tak jakou už je 28 let, 29 let, a nemít žádný koaliční potenciál a být stranou, s kterou se v podstatě nikdo nebaví. A v tom případě si mnozí voliči kladou otázku, proč budu volit KSČM, anebo proč bych měl svůj hlas dát KSČM. A to jsou zejména voliči mladšího věku, kteří nejsou členy této politické strany. Protože proč ten hlas dávat, když ta strana nemá koaliční potenciál a nemůže z toho svého volebního programu nikdy nic prosadit. A ten hlas je potom v očích mnohých těchto lidí vyhozeným hlasem, protože když někdo dává někomu svůj hlas, tak chce, aby ten hlas byl někde prezentován, nebo respektive se uchytil a mohl prosazovat ten volební program, který ten člověk podpořil a dal ten svůj hlas. Pokud bychom zůstali na druhé straně, tak v podstatě zůstáváme s stranou, jako jsou strany, jak já nazývám, demožumpy a samostatným blokem, kteří jsou piráti. KSČM v tomto období, nebo v tomto nezáviděhodném postavení byla celé minulé funkční období, kdy byla koalice ANO, ČSSD a lidovců a kdy existovala pravá a levá opozice. Pravá opozice, teď nemyslím pravá ve vztahu jakože skutečná, ale pravá z politického pohledu spektra, kde byla ODS, TOP 09 a STAN. No a pak ta levá opozice, kterou prezentovala KSČM. A pokud došlo k nahlasování, tak byl ten problém, jak se vymezit vůči té vládní koalici.
pokud jsme se vymezovali stejným způsobem jako pravá část politického spektra, tak jsme byli s nimi v jednom balíku a říkali jste, vy si souzníte s ODS, s Topkou a s těmi ostatními. Takže často jsme museli volit to nepříjemné zdržování se nebo jinou formu dání či nedání podpory tomu či onomu. Teď vznikla nová vláda a pan premiér Babiš se od samého začátku netajil s tím, že je ochoten s KSČM hovořit. Řekl to tehdy a řekl to teď i po tom, co jeho vláda získala důvěru, že považuje KSČM za standardní demokratickou stranu, která působí 30 let v parlamentu České republiky a že je v mnoha případech demokratičtější než některé subjekty, které jsou na politickém spektru. Takže Andrej Babiš od samého začátku říkal, že je připraven s námi o některých otázkách jednat. My jsme na dnes ty ta nosná témata, o kterých jsme připraveni hovořit a kterých jsme věděli, že jsme schopni najít shodu. Ale věděli jsme, že těch programových nesouladů, ať v zahraniční politice, anebo v té politice obrany schopnosti České republiky a jiných, máme tak příklé rozpory, že nemůžeme být součástí této vlády a proto jsme řekli, že pokud budou splněny některé naše podmínky a bylo vyčleněno těch 7 základních priorit a zmínil bych znova například to zdanění církevních restitucí, tak jsme připraveni tuto vládu podpořit, umožnit její vznik. To znamená, my jsme se nezavádali to, že automaticky může hnutí ANO počítat s 15 hlasy a viděli jste to i na hlasování o důvěře vládě, že ani s mým hlasem počítat automaticky nikdo nemohl a ani nikdo počítat nemůže, protože já jsem vázán pouze ústavou České republiky. A kde je uvedeno, že mám hlasovat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A tak zní slib poslance, který jsem složil. Takže my jsme se museli rozhodnout mezi tím, jestli podpoříme tuto vládu a umožníme a posadíme alespoň část našeho volebního programu, poprvé po 28 letech, část našeho volebního programu, nemůžeme chtít vše, anebo zda nastoupí okamžitě připravená strana KDU ČSL, která se svými pár hlasy, které je v poslanecké sněmovně, řekne ano, já vás, pane premiére, podpořím za to, že nezdaníte církevní restituce, že neuděláte to a to a že budete šlapat komunistům dál na krk. A samozřejmě přidalo by se možná TOP 09 a ty další strany, malé strany demokratické žumpy. Takže to rozhodnutí bylo čistě pragmatické, a je teď otázka, jak bude KSČM ten klub poslanecký schopen prosazovat ty priority, které si dal a samozřejmě i další věci, které nejsou součástí programového prohlášení vlády ani dohody o toleranci komunistické strany ve vztahu k hnutí ANO. Se stranou Českou sociálně demokratickou nemáme uzavřený žádnou dohodu o podpoře. Vemu telefon, teď ho můžu vzít. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer. Můžu hovořit? Ano. Takže posluchač z východních Čech, zdravím oba pány, pana kapela Ivana Ondráčka. A chtěl bych se jenom tak ještě vrátit, poukázat na takový příklad k těm zabitým vojákům. Ale ne z hlediska, zda to byli nebo nebyli hrdinové, to ponechme stranou. Ale chtěl bych mluvit o tomhle, že vlastně těmhle vojákům se dostalo povýšení, dostalo se jim tím, že byli hrdiny a tak dále a tak dále. Ale dívejme se na druhý příklad. Jedno umláceného mladíka v Anglii, emigranta našeho kuchaře, jedním Angličanem řetězem od kola. A co se stalo? Ministerstvo zahraničí absolutně selhalo, vůbec si nevyžádalo vraha, který byl dopaden, s rodinou se dokonce ani nespojili a dopadlo to tak, že jeho děvče muselo založit nějakou sbírku, aby vůbec tělo mohlo být převezeno sem do republiky. Takže to jsou jen takový dva příklady, jak prostě měření dvojím metrem. Jak na některý lidi se absolutně kašle a některý lidi dosáhnou privilegií. Je to samozřejmě, je to všechno tragédie, jsou to mladí lidský životy, ale chtěl jsem jenom poukázat na to, jak se tady jedná
na jedné nebo na druhé straně. To je asi tak všechno, děkuji a budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou, tak pane tak poslanče. Jenom řeknu, tam je trošku rozdíl s tím, že ti vojáci jsou zaměstnanci státu. Zaměstnanci státu a ten stát jako v úvozovkách jejich zaměstnavatel se postaral o to, aby ta těla byla navrácena do České republiky a mohou moct proběhnout klasické smuteční obřady a pochování těchto vojáků. Ten případ, o kterém pán hovoří z té Anglie, obecně se říká, že pokud někdo jede na jakoukoliv zahraniční cestu, měl by být dobře pojištěn právě i pro případ úmrtí a transport toho těla zpět do České republiky, ale souhlasím s vámi, že pokud taková situace nastane a ten člověk by pojištěn nebyl, že to má zajistit Česká republika, to znamená stát jako takový a poté můžeme hovořit o v případě nějakém majetkovém vyrovnání mezi tou rodinou, po případě pojišťovnou nebo někým takovým. To, že se musí někdo skládat na to, aby vůbec tělo mohlo být dopraveno zpět do České republiky, je velmi smutné. Já ten případ z Anglie takto do detailu neznám. Znám jenom, že ten pachatel nebyl odsouzen, protože byla shledána u něj nějaká duševní porucha. Takže děkujeme, mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Vraška, Václav. Dobrý večer. Pane Václave, já bych vám doporučil, abyste nám nevolal. Volejte si kam chcete, ale já nemám chuť hovořit s člověkem, který mě uráží. Naschledanou. Já se omlouvám, pane poslanče, ale tento člověk volá třeba 10krát a uráží lidi a já to nemám rád. Neznám toho pána, nechám to vašem rozhodnutí. Tak tady jenom poznámka. Dobrý den, pane kapale. Dnes ve 12 hodin budou v celé České republice spuštěny sirény zapadlé vojáky v Afghánistánu. Je to nařízení ministerstvem vnitra. Podepsal to Babiš. S pozdravím Vlado Trebula z Frýdku. Jestli o tom víme, ano, slyšeli jsme. Určitě jste to slyšel taky, že... Ano, sirény jsem slyšel, byl jsem doma a ty sirény slyším. Mám nedalekou hasičskou zbrojnici, takže slyším sirény. My taky. Takže... Dobrý večer, pánové. Mám dotaz. Pane Ondráčku, jaké kroky činí KSČM ve věci alespoň vyváženosti k propagaci vysídlení Němců z našeho území a zdůrazňování toho, jakým bylo údajně ubližováno? Koupila jsem si a čtu knihu Vyhnání a život Čechů v pohraničích 1938-1945. Muselo to být strašné, co naši předci prožívali. Děkuju za odpověď a panu Kapalovi za pořad. Alena ze Severní Moravy. Tak, pane... tak to, že dochází k určitému přejmenovávání některých historických událostí, toho jsme svědky posledních 10 let a je to celým způsobem, a můžeme se to dočíst určité odborné literatuře, cílený program tím, jak odchází svědkové té tragické doby konce druhé světové války a přichází nová generace, která o tom nic neví nebo si to nenačetla. Takže ty pojmy jako odsun a vyhnání dochází k tomu zaměňování těchto pojmů. Já už jsem z té generace, kdy jsem byl vychován v tom, že považuji odchod nebo odsun německých občanů z pohraničí, já sám žiju v takovém pohraničí v bývalých Sudetech, za odsun a nikdy tomu jinak nebude a k tomu tak učím i své děti a popřípadě lidmi, s kterými hovořím, říkám, že každá akce, která prostě byla po válce, byla už jenom reakcí na to, co se předcházelo druhé světové válce a třeba zabrání Sudet Němci před vypuknutím druhé světové války. Já říkám, já jsem v oblasti Sudet, i teď žiju v místě, nebo se nachází v místě, které bylo sudetským územím město Trutnov. Tak teď volá posluchač, tak může zavolat, protože když pan poslanec hovoří, tak nemůžu vzít, nebo když volá někdo jiný, tak teď můžete zavolat. Já zatím vemu další SMS-ku. Dobrý letní večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence.
Pánové, nestihnul jsem vás od začátku, ale přesto se zeptám. Pane Ondráčku, jak budete nadále jako KSČM postupovat v otázkách armády České republiky a podpoře zahraniční politiky, kterou předvádí ANO a socani? Nechcete jim do toho hodit vidle? Jak vy se osobně díváte na koncept vojenské služby, který má v programu SPD Tomia Okamury? Myslíte si, že by to byla jistá cesta? Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Teď já úplně přesně nevím, jaký koncept představuje hnutí Tomia Okamury, takže tam nechci polizat, jestli obavujeme o tom samém. Vysvětlím, velice krátce vysvětlím. Oni by chtěli během času tady zavést něco podobného, i když ne jako Švýcarsko, ale takový podobný švýcarský model. To znamená šestinedělní nebo dvouměsíční výcvik a potom jít do zálohy s tím, že by byli zváni na to cvičení ti lidé, tedy branci. Všeobecná branná povinnost a byla by samozřejmě mužů a dobrovolně i žen, nebyla by to povinnost pro muže i pro ženy. Tak něco v tom smyslu to má naplánováno SPD, ale řekl jsem to opravdu velice v kostce. Dobře, tak vám děkuji. No, branná povinnost teď podle zákona se vztahuje nejen na muže, ale na všechny občany České republiky, to znamená i na ženy a dívky. To by se mělo změnit. Zákona. Prosím? To by se právě mělo změnit, protože by tam u těch žen mělo být dobrovolné. No a teď je to na všechny občany, takže to je klasická branná povinnost, akorát, že nedochází k těm odvodům a k výcviku. Já jsem se opakovaně vyjádřil k tomu, že jsem klidně pro znovu zavedení povinné vojenské služby v rozsahu klidně i větší než dva měsíce. Já myslím, že půl rok by nikoho z těch mladých mužů nezabil. A bylo by to jenom ku prospěchu věci, takže neměl bych jediný problém, kdyby měla být zavedena, znovu zavedena povinná vojenská služba pro všechny muže a dobrovolně, jak vy říkáte, po případě i pro ty ženy v rozsahu klidně až 6 měsíců. A ten koncept, který mají Švýcaři, já bych úplně nezastával, protože Švýcaři, pokud projdou tím branným výcvikem, tak mají u sebe doma i automatické zbraně. Já sám vlastním také několik zbraní, ale myslím si, že dát zbraně plošně každému, kdo prošel výcvikem domů, do toho není úplně ideální. Je lepší mít ten zákon o zbraních a střelbu, který máme my v České republice a který je považován ve světě jako jeden z nejlepších vůbec, který je. To znamená mít ty osoby, které mají doma legálně zbraně pod kontrolou, mít nad nimi větší možnost kontroly přes policii České republiky, která je správním orgánem na úseku zbraní. Takže neměl bych s tím jediný problém, pokud by měla být znovu zavedena povinná vojenská služba v rozsahu až šesti měsíců. To právě je ten rozdíl, že oni také SPD nepočítá s tím, jako ve Švýcarsku, proto jsem říkal jenom model, že by se rozdávaly automatické zbraně každému, ale že by byly někde v nějakých úložištích v případě eventuální mobilizace. Jo, takže to je... Ta brnost, respektive když se dneska podíváte na problémy, s kterými se potýkají jak armáda České republiky, tak ale i všechny bezpečnostní sbory při náboru nových zaměstnanců nebo nových policistů, hasičů, vojáků, tak ten problém je, že mnoho těch mladých uchazečů, rekrutů není schopno splnit fyzické požadavky na tu službu a mají i problémy s kázní a sebekázní ve vztahu k nadřízenost, podřízenost a těch pár měsíců na vojně si myslím, že by dokázal z těch mladých mamánků udělat také chlapy. Já se ještě chci zeptat, jak se díváte právě na současný branný zákon? Já ho považuji za nesmyslný, protože kromě České republiky a Izraele, snad ještě nějaká africká země, má branou povinnost i pro ženy. Jiný stát, ani jediný stát v Evropě tohleto nemá. Tak jak se na to díváte? Proto tam bylo psáno u žen ta dobrovolnost, protože já si neumím představit, že v případě nějaké mobilizace by do 60 let šly ženy do armády.
No, oni by ani nemohli, protože by neměl nikdo říct žádný výcvik, takže ono, branný zákon je jedna věc a druhá věc je, že pokud byste chtěl někoho poslat, aby pracoval i v té nejnižší kvalifikaci, to znamená 101 střelec, tak musí mít aspoň minimální školení a to bez toho nejde, aby prošel nějakým základním vojenským výcvikem. Takže i kdyby mělo k něčemu dojít, tak by ty ročníky, které nebyly vůbec seznámeni s obsluhou zbraně, prostě by povolány ani nemohly. Ten model, jako, že máme občan České republiky, je z mého pohledu špatný právě proto, že se jedná o ženy, ale zas na druhou stranu nechal bych tam na základě té dobrovolnosti, protože ano, i řada žen dneska v armádě a po případě bezpečnostních sborů působí a jsou platné členy jak armády, tak těch bezpečnostních sborů. Ano, to já to taky. Určitě bych ženy nezatracoval, že nejsou schopny. Ne, já neříkám, já říkám, že to jsem říkal, že jo, bych to nechal na dobrovolnosti, ale ne povinnosti. Na základě dobrovolnosti. Ano. Ano. Navíc ještě jedna tam věc. Ještě problém v obranném zákoně, tam se nemluví také o České republice, o potřebě ochrany České republiky, ale o ochraně i zájmu těch společenství, kterých je Česká republika účastná. To znamená, že mohla by nastat i ta paradoxní situace, kdy se v Turecku rozpoutá nějaký válečný konflikt, například se Sýrií, tam a Turecko požádá jako člen NATO, aby Česká republika podle článku 5 pomohla, pak bychom mohli řešit, že budeme řešit konflikt naši občané někam do Turecka, což je pro mě absolutně nepředstavitelné. Přesně tak. Takže vemu další SMS-ku. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i pana poslance. Rodin vojáků je mi opravdu líto, ale podle informací dostávají za misi kolem 500 tisíc a ví, že jdou do rizika. Navíc, když v naší republice byl Hitler nebo Stalin, většina lidí to brali jako okupaci a bojovali ve své zemi proti cizím vojákům, stejně jako v Afghánistánu místní bojují proti okupantům ať z Ameriky, Ruska nebo jiných zemí. Sovětský svaz tam bojoval léta a přišel o několik tisíc vojáků. Kdy už to v Evropě a Americe někdo pochopí, nebo je to opravdu jen o penězích? Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Tak já zdravím posluchače Pepu do Českých Budějovic. Máte plně pravdu, hovořili jsme o tom na začátku, nebo v tom, té první části vysílání, kdy jsem říkal, že nechci teď při této příležitosti, kdy ta tragédie v těch rodinách je asi ta nejhlubší, kdy do České republiky došla těla těch třech vojáků a není to úplně to správné období, kdy o této věci hovořit, ale určitě je dobré se k tomu vrátit a přesně o tom hovořit. Já jsem to už zmínil, že už tam působí 17 let a že ten válečný konflikt se nikam neposouvá a že to místní obyvatelstvo právě může ty české, nebo ty vojáky alianční a i teda i tím pádem i české považovat právě za okupanty na svém území a já to považuji za zbytečnou smrt a jsme připraveni kdykoliv jednat o tom, aby Česká republika se z Afghánistánu stáhla a působila pouze tam, kde rozhodne Rada bezpečnosti OSN. Já bych jenom dodal, jak se tam pan Pepa z Budějovic zmiňoval o těch penězích, takže oni, ty vojáci, mají tady běžný plat, jim jde na konto pro rodiny a oni v tom Afghánistánu mají, konkrétně na misích to je různé, od 3200 v těch méně nebezpečných, ale v Afghánistánu se jedná o to, že oni dostávají každý den takzvanou dávku peněz 5200 korun denně. A ta mise je půl roku a po půl roce tam může jít zase. Takže je to opravdu, tam chodí ty vojáci pro peníze, protože 5200 korun denně, to je slušný výdělek. Takže To máte asi pravdu, já neznám tyto částky, které jsou, takže nemůžu to potvrdit ani vyvrátit, to bychom se museli zeptat někoho z vojáků, který takovou misí prošli. Obecně jsou to prostě mise, které jsou placené, pokud jdou i třeba čeští policisté sloužit do zahraničí a teď jich máme kolem 200 v zahraničí, slouží v republikách bývalé Jugoslávie
ale také třeba v Maďarsku při ostraze hranic mezi Maďarskem a Srbskem, ale působí i v jiných státech, tak jsou také placeni. Na druhou stranu zase nevíme, jaké náklady to sebou nese tam v tom místě. Museli bychom asi o této věci hovořit s konkrétními lidmi, kteří prošli takovými misemi. To, že tam řada vojáků jde pro to, aby si vydělala nějaké peníze, a myslím, že dokonce jeden z těchto vojáků, který teď zemřel, říkal, že to je jeho poslední mise a že už nebude chtít dál působit v zahraničí. Je to tragická událost a já myslím, že se k tomu můžeme kdykoliv vrátit, až ten největší smutek v rodinách vrátíme se. Ano, bude za námi. Jinak ty částky jsem četl v našem mainstreamovém serveru novinky.cz. Tam byly uvedeny přesné částky u těch misí méně nebezpečných 3200 a konkrétně v Afghánistánu 5200 korun a domade plat podle hodnosti a zařazení. Klasický tabulkový. Takhle to tam psali na serveru novinky.cz. Já to nerozporuji, že to taky, ale nejsem schopen to potvrdit ani rozporovat, takže nespochybnuju, že to tak je. Tak já jsem naštěstí už jsem o tom dříve mluvil se zástupcem velitele vojenské policie České armády, který byl na několika těch misích a on mi ty částky potvrdoval sám za sebe. Samozřejmě mám k dispozici jméno, hodnost, všechno, ale nebudu to tady říkat, nemám od něj pověření. Tak jdu na další SMSku. Dobrý podvečer do studia. Zdravím vás, Vladimíre, a vašeho hosta. Chtěl bych poděkovat panu posluchači z východních Čech za přepnutí tohoto případu tady z Anglie. Já tu žiju 11. rokem a může se to stát každému z nás. Nevím detaily, ale myslím si, že by se hodilo po pařeru zahrát písničku k zamyšlení od Karla Kryla tady k tomu tématu. A co na to neznámý vojín? Děkuji a zdravím kamioňák Václav. Václave, tu písničku já ve svém playlistu nemám. Takže ji nemůžu zahrát, protože ten velikánský playlist má Martin, ale já ji ve svém playlistu tady ve studiu Beta odkryla neznámému vojínu nemám. Takže ji nemůžu zahrát. Co jsem to chtěl k tomu říct o té Anglii, to už jsme o tom tady hovořili, je to opravdu tragédie, protože to byla vražda non plus ultra a protože se jednalo, aspoň tak nám to říkali lidé jako třeba kamioňák Václav, který tam je už 11 let, tak tam se dívají na Čechy jako na horší podlidi a nenávidí je víc v Anglii OSIS, Ostwalker, to tedy pracovníci z východu, tak víc než muslimy. A je to tady s podívem. Byl tam dělaný koncem roku 2017, tam byl dělaný průzkum a právě na ty východní pracovníky je daleko větší nenávist než na muslimy, kteří je tam de facto začínají ovládat. Tak. Tomu není co říct. Tak to je asi všechno. K tomu další dotaz. Dobrý večer. Chci se zeptat pana hosta, co říká KSČM na politiku ANO a premiéra Babiše, který jedno říká do médií a druhé přes své ministry provádí. Mám na mysli, jak se staví proti migraci a na druhou stranu jeho ministr vnitra Metnar souhlasil jak s Dublinem 4, tak s Marrakešskou smlouvou, tak s Istanbulskou úmluvou. Tak bych rád slyšel názor pana poslance Ondráčka, podepsán tady na SMS je Václav z Moravy. No, pane Václavu z Moravy, musím říct, že pan bývalý ministr Metnar podepsal Marrakešskou úmluvu, kterou v podstatě doložil, přinesl
to, jak ji vykládá pan premiér Babiš, jakože je nezávazná a tak dále, to je věc druhá, ale tu Marrakešskou úmluvu je možno dohledat na stránkách ministerstva. Ano, já ji mám. Máte ji, takže víme, co pan premiér podepsal, pan minister vnitra podepsal. Co se týká Dublinu 4, tak ten podepsán rozhodně není, protože Dublin 4 v podstatě se stal mrtvým projektem, protože to byl systém automatického přerozdělování migrantů. A po té poslední schůzce právě premiéru a ministrů bylo řečeno, že tento projekt je mrtvý a že ten systém na základě povinných kvót prostě fungovat nemůže. A hledá se jiný způsob, jak ty migranty do těch cílových zemí, kterou je Česká republika, dopravit, ale už to nebude, nemá to být systémem povinných kvót a rozdělen. Takže to je Dublin 4. A co se týká Istanbulské úmluvy, tak ta také u nás ještě nebyla ratifikována, protože část z té Istanbulské úmluvy, museli bychom ji v podstatě rozebrat jako sendvič, tak je součástí právního řádu České republiky a tam, kde se některé ty věci obsažené z Istanbulské úmluvy považovali za vhodné, tak už byly implementovány do našeho trestního práva. Teď například jednou novelou, která proběhla už v tomto volebním období a týkala se například poškozování nebo týkala se obřízek o nezletilých dětí, kdy se staví promlčecí doba do nabití jejich zletilosti. No, ten, když se zmínil o Dublinu, tak on ten Dublin není mrtvý. Oni totiž, jak se setkali v Lucemburku, myslím, že to bylo 5. června, tak tam o tom jednali zástupci všech států Evropské unie a tam se proti Dublinu 4 vehementně postavilo 7 států. 3 další státy, já bych musel otevřít druhý počítač a hledat to v materiálech, abych je vyjmenoval, další 3 státy se odmítly o Dublinu bavit, to znamená se jakoby zdrželi jednání a 18 států Evropské unie, včetně našeho ministra vnitra Metnara, protože to bylo jednání na úrovni ministrů vnitra, nikoliv premiérů, tak tam těch 18 států projevilo zájem dále o této problematice jednat a to až do prosince letošního roku. Takže pan Metnar byl právě jako za Českou republiku jedním z těch 18 států, co o tom chtějí ještě jednat, ale zásadně to neodmítnul, jako například maďarský ministr vnitra, který to zásadně odmítl. Ale těch států bylo celkem 7. Já to plně chápu, ale znám, já říkám, že ten projekt je mrtvý s odůvodněním toho, že znám, jaké je rozpoložení v poslanecké sněmovně a pokud by mělo být něco nějakým způsobem ratifikáno, musí to Česká republika projít parlamentem České republiky. A v tomto složení, kdy pouze některé 5 strany z Demožumpy by byly ochotny o tomto jednat, tak to nemá šanci na úspěch. Já myslím, že u ten Dublin 4 v té původní podobě můžeme skoro považovat za mrtvý projekt, ale samozřejmě musíme být velmi ostražití, protože ta snaha dostat sem nějakou formou migranty, ta bude určitě ze strany velkých států Evropské unie pokračovat, ale tak, jak se sype Evropská unie, respektive jak začíná sílit odpor už třeba v Rakousku, ale i v některých státech nebo spolkových zemích Německa, například to Bavorsko, tak si myslím, že ta pozice paní Merklové, ale i pana Macrona už je velmi oslabená a do budoucna si myslím, že ten projekt nebude prosazen. Já doufám taky, že ne. Co se týče Istanbulské úmluvy, tak tam je uvedeno, že to musí projít ratifikací parlamentem těch zemí, to znamená, tam se to bude muset procházet, pokud se tam bude o tom jednat, a to by se mělo jednat. Pokud se jednalo ten Dublin 4, tak tam to neprochází ratifikací, tam to podepisuje pouze premiér a kontrasignuje prezident. Tak, jako byl podepsán před časem Dublin 3.
No a pan prezident jeho postoje známe, takže tak právě, ta kontrasignace od pana prezidenta by asi nebyla. Já si taky myslím, že by to, protože podle toho, jak tady vystupuje veřejně, tak kdyby ten podepsal, tak to by byl konec, to by ztratil veškerou důvěru. Tady mám další dotaz, který je ze Slovenska a já to přeložím a řeknu to vlastníma slovama, protože my z naši posluchači ze Slovenska vždycky nadávají, abych nemluvil slovenský, že to neumím. I když rozumím, co se tam píše samozřejmě. Ptá se pan posluchač Petr z Bratislavy, co říkáte jako člen vedení KSČM tomu, že jsme navýšili počty vojáků do pobaltských zemí, a to až poté, co se KSČM s ANO dohodla na toleranci této vládě. O 200 vojáků jsme tam navýšili počty. Já celou tu misi v pobaltských státech považuji za velmi nešťastnou a považuji to za jednu z provokací NATO vůči Ruské federaci. Takže já s touto misí nesouhlasím. Obecně s ní nesouhlasím, protože naši vojáci, pokud by měli někde působit, tak by měli působit na základě rezoluce nebo mandátu rezoluce OSN. Tady nic takového není, je to pouze na základě rozhodnutí velitelství NATO a je to z mého pohledu provokace Ruské federace. Na druhou stranu myslím, že i zrovna Slovenská republika tam vyslala nejméně 100 vojáků, takže česká i slovenská vláda je na tom stejně. Jejich vojáci působí v pobaltských státech a provokují Ruskou federaci, čímž samozřejmě Ruskou federaci upozorňujeme na tom, že jsme lokají pro válečný pakt NATO. To, že tomu došlo, že ty věci byly vyjednány nebo projednávaly se v době, kdy se schvalovala nebo vyjadřovala důvěra nebo podpora KSČM ve vztahu k ANO, je velmi nešťastné a byl to jeden z momentů, kde to velmi drhlo a celý ten proces mohl být zhacen. Já jsem z toho nešťastný, ale řekněme, že 100 vojáků nebo 150 vojáků České republiky v Pobaltí lze vyvážit i jinými věcmi, které pak můžeme prosadit v rámci NATO a kolik občanů tato problematika těch 100 vojáků v Pobaltí trápí, když je trápí jiné problémy, například teď nedostatek vody v krajině, samozřejmě nerostné bohatství, které odplouvá, dividendy, které mizí v zahraničí a tak dále, nebudu hovořit ani o dalších věcech, třeba kůrovec, který nám tady likviduje stromy v podstatě v celé České republice. Ano, to je katastrofa, já jsem to ten tady měl s odborníkem pořad katastrofa. A mám tady SMSku od posluchačky Marie. Dobrý večer. Pane Ondráčku, co říkáte tomu, že KSČM podepsala, aspoň podle novin, smlouvu s hnutím ANO, ve které se zavázala, že po celou dobu tohoto volebního období nebude iniciovat vyhlášení nedůvěry vládě? Ano, to v takové dohodě je, že nebudeme iniciovat, ale není napsáno, že nemůžeme hlasovat pro vyslovení této nedůvěry. To znamená, iniciovat je to, že nebudeme ti, kteří budou říkat, pojďte, jsme ti, kteří chceme vyslovit nedůvěru vládě. Tam je ještě to B, pokud bude naplňováno těch 7 programových priorit, a dokonce tam je napsáno, v jakém období časovém by ty programové priority měly být naplňováno, aby došlo celému zákonodárnému procesu těch programových priorit do konce řádného volebního období této poslanecké sněmovny, respektive 6 měsíců před ukončením toho období. To znamená, vláda vznikla v roce 17, to znamená do roku 21 by to mělo být dojera hotový. Tak prosím, můžete hovořit další telefon?
Haló? Slyšíme se? Haló? Neslyšíme se. Takže já se omlouvám, tady zazvonil telefon, já jsem to vzal a nic se neozvalo. Tak nevím, co si o to má myslet. Mám tady ještě jednu SMSku s dotazem a potom bych se ještě s dovolením zeptal já na závěr na jednu otázku sám. Ta SMSka nám přišla od posluchače Jana z Prahy, který píše dotaz. Dobrý večer, pane poslanče, jak dlouho si myslíte, že tato vláda v tomto složení vydrží? Mám dojem, že už nyní se začínají objevovat rozpory mezi ANO a sociální demokracií. To bude ten dotaz, posluchač Jan z Prahy. Zdravím pana posluchače Jana do Prahy. Ty rozpory, o kterých pan posluchač Jan hovoří, o kterých se hovoří i v médiích, popírají oba předsedové politických stran, které to reprezentují. Pan předseda Babiš i pan Hamáček říká, jak si velmi dobře rozumí a že pokud někdy nějaká nezhoda je, takže to jsou věci, které jsou schopni oni jako lídři těchto dvou politických uskupení poměrně rychle řešit a pan Hamáček dokonce říkal, že je v podstatě skoro, nechci úplně citovat, ale skoro jakoby nadšen, jak to zatím funguje. Jestli část sociální demokracie a tam byl ten problém, a vidíme například v jednání pana poslance Chovance, který se omluvil i z toho jednání o důvěře vládě, který nepřišel uvnitř toho politického subjektu je, řekněme, několik jedinců, řekněme 5, 6, možná 7, kteří mají velké výhrady k tomu, aby Česká strana sociálně demokratická byla součástí této vlády a je to problém tohoto politického subjektu, který je vevnitř rozpolcen ne už na dvě, ale možná i navíc frakcí, které prostě mezi sebou nějakým způsobem, nechci říct bojují, ale komunikují a dochází tam k nějakému vnitřnímu pnutí. Ale je to problém České strany sociálně demokratické, aby se to vyřídila. Já osobně si myslím, že ta vláda tím, že nemá tu 101 jako jistou a nemůže počítat se všemi hlasy ani u KSČM ad hoc na všechno, co prostě ta vláda přinese, tak bude muset o to více usilovat napříč politickým spektrem u podporu některých svých zákonů a bude tu podporu muset hledat jak u například u hnutí SPD Tomia Okamury, po případě u některých těch pravicových subjektů. Myslím si, že zrovna s Pirátama tam velká dohoda nebude, protože Piráti jedou úplně zvláštní druh politiky, který je nový v české politické scéně. Ano, to máte pravdu, to je úplně nový. Já jsem kolikrát byl dost šokován, když zaprvé ten jeden poslanec, který obhajoval svobodu internetu, tak prohlásil, že prezident Masaryk by jistě podporoval svobodu internetu a když mu potom po vysílání té televizi řekli, že to asi je nesmysl, tak řekl, že to myslel jako nadsázku, ale v té chvíli to mluvil, já jsem to viděl, takže s Piráty a navíc oni se ani neznali, oni, když přišli do poslanecké sněmovny poprvně, tak se navzájem neznali. Tak to vypadá, tam byl jeden známý člověk a to byl Ivan Bartoš, ale nebudem se být o Pirátech. Tady jsem se chtěl zeptat, ale dám přednost poslední otázku naší posluchačky Aleny. Na jiném alternativním zdroji jsem slyšela, že EU se má sice rozpadnout, ale má vzniknout něco mnohem horšího a většího, kde bude Evropská unie, Asie a Afrika v jednom celku. Je to možné? Ptá se Alena ze Severní Moravy. Já nejsem úplně znalec zahraniční politiky, ale tak, aby vzniklo nějaké takovéhle velké uskupení pod jedním svazem, je to úplně jednak, by se to nazvalo, tak si myslím, že to je v podstatě nesmysl. Dneska už existuje BRIS, to znamená to Sdružení volného obchodu Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika. Přibírá se ta jihovýchodní Asie, Čína samozřejmě velmi nabírá z Indií a jestli se přinese někam to těžiště, řekněme, mezinárodní politiky,
tak se předpokládá, že to právě bude do Asie a že Evropa už nebude tím velkým hráčem. Ale i Asie říká, že potřebuje Evropu jako silného hráče, silné uskupení států, národů, které bude užít v míru, protože vnímáme nebo vnímají Evropu jako dobré odbytiště svého zboží, ale zároveň také potenciálního partnera, protože Evropa jako taková má určitě svůj potenciál, jak lidský, tak ekonomický, tak i surovinový. Tak nevěřím tomu, ale samozřejmě Afrika bude jeden velký problém a vyspělé ekonomiky by tento problém měly začít řešit nejenom zbraněma, ale i jiným způsobem, protože nedávno jsem četl, že nemusí to být tak do budoucna daleko, kdy Afrika bude mít několik miliard lidí, které budou v podstatě hladové a žíznivé a ten pohyb osob potom může vyvolat to napětí a konflikt mezi národy. Takže tím skončil, pane poslanče a vážení posluchači, náš dnešní pořad. Já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas a za nějakou dobu, až budeme od toho nešťastného, od té nešťastné události dál, tak bychom se vrátili potom, když budete souhlasit, a mohli bychom si právě rozebrat tu účast našich vojáků a už bychom nemuseli brát ohledy na tu pietu. Takže já bych se potom ozval, ano? Já s tím souhlasím a děkuju jak vašim posluchačům za zaslané otázky, po případě telefonické otázky. Děkuji za pozvání do vašeho pořadu a těším se někdy naslyšenou. Já vám děkuju, že jste si na nás udělali čas a přeji vám, ať se vám práce v parlamentu daří. A teď o parlamentních prázdninách vám přeji hezké a krásné dny a dneska dobrou noc. Dobrou noc vám i posluchačům. Děkuji. Tak, vážení posluchači, to byl pan poslanec za KSČM Zdeněk Ondráček. A já vám teď pustím, už jsem začal hrát o přestávce, ale pustím ještě jednou od Honzy Nedvěda Na kameni kámen písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia na noční program. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.